No. Kámo, víš, čemu bych chtěl věnovat ten třeba minutový segment aspoň? No. Dopravě v Praze. No, Můžeme se o tom pobavit? Jo, já jsem v životě, já tady žiju prostě 30 let, jo. Řídím dobře, dejme tomu 14. V životě jsem nezažil horší situaci v Praze než teďka. Kompletně všechno rozkopaný a já jedu třeba, jsem vezl Káju na autobus na Florence, nebo ne, na Smíchov, jel jsem 1:20, kámo. 1:20 ze Strašnic. Průměrná rychlost 8 km za hodinu. Absolutní peklo. Že se na to kouká hřib nebo někdo, extrém. Fakt, že extrém. Je sere, že když jedu třeba ve 3, musíme do centra, tak rovnou píšu, že mám 2 hodiny zpoždění. No. Než pade do Nusilák. Nejhorší je cesta zpátky z Holešovic. Rovnou čarou. Na magistrále. Já už znám nějaký jako finty, jak to obět. Prostě. Ale mě, kámo. Přes Karlín. Jo, ale když to objíždíš, tak vesměs to vyjde stejně. Že ty nemáš šanci prostě jet rychlejc. Ale přijde mi lepší jet, aspoň furt. A víš co, já budu koupím si kolo a budu jezdit v těch posraných 5 centimetrových pruzích a prostě bude ze mě cyklo, protože to nemá smysl.